Jdem na to. Tak pápá YouTube a pojď mi hro. To bude fungovat. Doufám, že to samo nepřeplo. Vypadá to, že ne. Perfekt. Tak jo. Když tak se ptejte, pokud jste tady noví a ještě jste to nehráli, jo, takhle jsem to třeba neovládal předtím. Já tady nějaký ta synchronizace ještě, myslím, že tady mám problém. To tady není. V-sync totiž mi to... Vidíte to taky, jak se to glitchuje? Vidíte to? Tady. Vždycky, když to. Okay. A tu hru jsem ještě nehrál. Děkuju. Kde si ji můžete zahrát? Můžete si ji zahrát zatím nikde, protože to je prealfa, ale když dáte vykřičník... Počkej, to nahoře, já to vím, já to poznám. Vykřičník... Infection. Tak tam máte link, přesto pro link. A můžete si tam třeba o tom něco víc přečíst, je tam jestli nějaký trailer a zároveň, kdyby vás to zajímalo, tak si to můžete dát do wishlistu. A pak uvidíte, jestli výváři za ten rok, co to ještě plánuju, no půl rok až 30 roku, co to plánuju ještě jako s tím něco dělat, jestli jako vlastně vaše očekávání naplní nebo ne. Já jsem nad tím přemýšlel a myslím si, že ještě jednu věc bych ocenil. A jsem měl tady takhle nakliknuto. Jo, to je na mě moc nahlas. Jak jsme nakliknutý tady ten squat, tak si myslím, že malinký, ale to už je možná jako blbost, jo, ale malinký jako bavilo by mě vlastně nemít ten squat, když jsou tady, jako takhle, moje otázka je, že jo, kdyby byla na vývojáře, kdybych byl nějaký jako tester, nebo tak, já tomu nerozumím. Ale proč tady jsou 4 jako arty? Přijde spousty ošklivé věci na P, vzhledem tomu, že se to nijak nejmenuje. To Soldier 1, Soldier 2, Soldier 4 a pak všichni chcípnou najednou. Kdyby to mělo nějaký malinký RPGčkový prvky, jakože třeba jeden přežívá, pak bych mohl dokoupit jinýho a vlastně jako by ten zkušenější by líp střílel třeba aspoň takhle. To by se mi líbilo velice. To tak je? To tak bude? No tak ty vole nejlepší. Tak už držím hubu. Ne, to vím, že mi nemusí umřít najednou, ale vlastně jako by zatím je to zbytečný. Byl bych rád, kdyby potom měl nějaký jiný zkušenosti a tím pádem byli třeba silnější nebo tak něco. To bych velice, velice ocenil. Každopádně, my teď tady máme, mrkneme, jestli tady máme nějaký vysílání, nemáme. Co já budu dělat je, že tady si odvysíláme zase pozvánku. Trifoxy, ahojky. Jo, UFO dokončeno. S velkou pompou, bylo to úžasný, bude to na YouTube, doporučuji se na to ještě tak mrknout. Byl jsem teda vysraný z toho, na jednou z joků to přešlo úplně do jenom jako obrovského mýho fokusu. Hrozně jsem si to užil, určitě někdy tady dáme dvojku, budeme nějak navazovat na celý to. Myslím si, že to nebude tak dlouho trvat, ale jako dal bych tomu čtvrt roku voraz. Viděl bych to třeba v lednu, že bychom začali zase, ale jako aby to tady nebylo přeexkomováno. Zítra v retro středě plánuju hrát Wolfensteina 3D. Myslím, že by mohlo být jako fajné. Tak, máme skoro pole, hotov son. Tady dáme 3 lidi, protože potřebujeme, aby na tom dělali trošku věc na P. Tím pádem by mělo být jako jídlo dobrý. Jídlo by mělo být cajk. Tady nemáme taky lidi, co dělá. Vůl na to zapomínám. Dobré, tohle se dodělá. Asi by to chtělo možná ještě jednu věž pro jistotu, protože minule jsme dostali na kokos, takže já to tam prdnu rovnou. To mrdnu asi sem. Takhle nějak. Dobrý, to vypadá skvěle. A mrknu se, jde náš squad. A zkusíme něco najít. Teď to bude trošku těžší, no. Jasně, mě se hezky, Aleši. Mě se hezky. Doporučuji taky Slay the Spire. Včera jsem to projel na PS-ku, byla to hra z pluska zdarma. Opravdu hodně překvapila. OK. V lednu naschle, je mi to jasný, že takovýhle to bude mít pár lidí, ale tak víš jak. Ještě teda mám pocit, že jsme nemám dostatek kovu. Vole, tady vůbec nic není.
tři lampy. Tři lampy. Ale to je dobrý, že to na mě takhle řve. To je fajn. Je to pravda, no, že Rouge Lake nejsou méně oblíbenější. A to jsme už hráli předtím. A půjdeme rovnou tam, čete, jo? Jasně, to dostaví nad na kokos a my musíme... No tak pán asi úplně nesurvive, ale to nevadí. No a teď by to mělo být jakoby vidět, ne? Nebo není? Není. Teď je. Jo, dobrý. Teď to bude vidět. Nedají se sehnat věci po mrtvém skvodu, to by měli. Víš, co by bylo cool, Krištofe? Nápad, jo, si představ. Víš, co by se mi líbilo? Šlobo. Tak, to je ono, to je ten nápad. Šloby vzít věci po skvodu. Ale, protože skvot je mrtvý a protože to je papáň pro zombíky, tak když se tam vracíš, tak je tam extrémně moc zombíků. Takže by si musel vystřílet, ale je to nebezpečný. Jo, že bys to měl tak, ale jako, a to mi přijde super. Asi bys hlavně to dělal kvůli těm zatím, jak teda tu hru znám, takhle jakoby Steeper Alfie, tak kvůli těm pistolím. Ty jsou jako těžký najít. To by byl dobrý dobročinný náramek. Stay strong. To je ono. Mimochodem mám takový jako jeden smělej nápad. Já vám ho řeknu, jo. Ale jenže tady nakliknu tady ty sráče a jdeme sem. Ten nápad je, řekněme, třeba jako na příští rok. Teď není bohužel v mý moci to nějakým způsobem jako zprodukovat. Ale co by mě hrozně moc jako bavilo je, že já když jsem měl teď nějak volno, což se stalo asi jako jednou úplně náhodou, asi před půl rokem, tak jsem měl asi týden volno a nevydržel jsem to a začal jsem dělat něco zase úplně jiného. A nainstaloval jsem si Unity a začal jsem se učit v Unity. Jenom jakože mě vlastně fascinuje, nemám ambice být herním jako designérem nebo tak, ale vlastně mě to jako fascinuje. Je to prostě jako když máte nějakou hračku a vlastně rádi ji rozmontováváte nebo spíš jako zjišťujete, jak funguje. A já jsem si říkal, že by mě hrozně bavilo, protože na to existují jako spousty zajímavých jako YouTube videí, existují na to dokonce i nějaký jako předdefinovaný tutoriály zajímavý. Dokonce i s Legem, normálně jsme s 9letou dcerkou, ještě teda s 8letou, tak jsme něco takového jako by dělali, bylo to dost zábavný. No a mě napadlo, že jsem si říkal, že by vlastně mohlo být do piče. To nedám, no. Jdem domů. Tady ty nemůžem nechat. Tak jsem si říkal, že by bylo hrozně zábavný, kdybych si prostě řekl úplně nějakou stupidní gamesu. Úplně fakt stupidní... Do prdele. Stupidní skákačku. Třeba. A úplně nejjednodušší, protože čím horší si to vymyslí člověk, tak pak se v tom zaseká, jo. A jenom, že by mě napadlo, že až tady bude větší ten stream a já bych třeba začal přemýšlet nad tím, že bych ještě přidal poslední den, protože jinak už víc určitě bych nikdy nedával, tak by se mi líbilo mít jeden den vlastně jako... nevím, jak by se to jmenovalo, ale jako by vymýšlíme hru. Tvoříme hru pátek, jestli mi rozumíte. A... Ty vole, těch jak sraček. Myslím si, že blbý čete. Myslím si, že to prostě nedám přes noc. Ale chápu aspoň princip, což je cool. Co si o tom myslíte? Takový DIY pátek, kde bych prostě, jako bychom si spolu, vlastně byste sledovali mě, jak se učím.
jak se učím prostě jako designovat nějakou hru. Byla by to úplná sračka, to je jasný, to zaručuju, ale přišlo mi to jako super nápad a nevím, jestli to někdo vůbec na streamu jako českým dělá. Jak to, že střílej, když chodí? Jaký divný. Oh-oh. Ne. Tam jsou další. Dobrý. Tak. Můžu do toho pak udělat model a naprogramovat to. Zkoušel jsem to u sebe a streamu, ale ke mně chodí já a můj bot. Chápu. Já to fakt tak jako přemýšlel, že by to bylo klidně právě takhle jako dohromady. Jako nějaké společné dílo, ale že vlastně ta zábava by byla koukat na to, jak se to postupně jako dává dohromady, no. Dělá Coffee Harry, nebo tak nějak. A tak já jenom neznám. Tak super. Co si o tom myslíte, děcka? Je to blbost, co? Pěkná. Hele, musíme to přežít tady. Já to jsem ne... Jsme v prdeli. OK. Nesmí se nikam vycházet. Asi jsem to nedal, čete. Basil Gamer je prokrastinátor, jo. Já to dám asi ještě jednou, hele. Mě to vlastně docela bá. Já to chci zkusit jenom, co tam je příběhově dál. A nebudu se teda tolik vzdalovat v noci, no. Ty zdi jsou teda, ty věže jsou slabý, protože jsou tam jenom dva lidi. Víc jich nemůže bejt. A nejvíc to bylo silný proto, protože ty skvody mi tam zůstávaly. To byla ta chyba, kterou jsem udělal teďko. Snakehord, ahojky. V popisku je ta hra, když dáš... vykřičník, nevím co, nevím co, Aleš to ví, tak zapomínám, infection, to je přesně ono. Tak zjistíš, co to je. Mám to teďkon tady v prealfě, tak jakože v úzovkách exkluzivně a spíš vlastně přemýšlíme, jak to vylepšit, aby jsme dali nějaký zajímavý feedback. Mr. Reader, taky tě zdravím. Naopak, je to skvělý nápad. Kreativní content mi všichni přece těsně rádi. No, právě. Hele, tak se zdáme. A to je blbý, že já musím tak vždycky z toho vyletět, ty vole. To mě trošičku jako... To mě trošičku mrzá, ale... Já dám ještě jeden run. Spíš se myslel, o co tam jde? Je to vlastně... Ten plán, který bude, aby ta hra jako je, co má být, tak ona i sama anoncuje v traileru, že to je něco jako, řekněme, zombie Frostpunk, řekněme. Jo, takhle nějak. A tím, jak je to v prealfě, tak tam zatím dvě základní featurey nefungují, ale jsou tam jako naznačený, že budou. A to je a la Frostpunk, že budeme dělat nějaký zákony, vydávat těm lidem a podobně. Sázka je vyhlášena, projebal jsem to, to znamená lidi, co typovali, že to nedám, nad 15 dnů vyhráli své sázky, zkusím to ale ještě jednou. Ještě jednou, čas mám do 4, pak přijde malá, budeme hrát prasátko takzvané, takže ještě můžeme zkusit jednou. Easy clap. Jasně, kdo mi nevěřil, tak samozřejmě vyhrál. No. Tak jsem tady poznámku jako podnět ke zlepšení exit optionu ze hry. To by bylo super, jakoby, aby to nešlo úplně do prdele, jak horu si, ano. Ale jak říkám, je to pro alfa, já si myslím, že to je rádo, že to vůbec jako funguje. Tady ty věci většinou vývojáři dělají jako trošku věc napé na té reální hře a potom tady ty všechny věci jako hlavní menu a podobně. Vím, že bastlí na poslední chvíli, co jsem teda načetl různý články, protože mě to taky vlastně jako zajímá tohle. Takže... Takže to zkusíme ještě jednou. No a tím, že to uvidíš teď na jednou Snakehorde od začátku, tak si můžeš udělat svůj obrázek, samozřejmě klidně se ptej na další detaily, ale já zkusím přeskočit, myslím, že to doufám, nevím, jestli to bude, jo. Tohle už přeskočím a ještě možno se podívat na to znova. A jdem na to. Pity, ahojky.
Vede se velice unaveně, ale velice skvěle. Doufám, že se máš taky dobře, Pity. Tak jo, takže jdem na to. Takhle a máme tady lidi a začneme rovnou jít po resourcích. Potřebujeme nějaký kov, takže budeme tady hledat v tomhle post-upu kov. Tak to nebyl kov, to nevadí. Musím se naučit rozdíl mezi kovem a stromem, ale to nějak zvládnu. Hold to post-upo prostě děláme problémy, takhle to uděláme. A na to dáme 25 lidí, jakože proč ne. A potom ještě dřevo. A začneme tady kácet. 11, 18, takže máme plno zabráno. Let's go. Fexiku, ahojky. Tyjo, jsem musel teď x hodin dělat to zakázané slovo. Mikita smutný. Tak teď už to máš za sebou, tak bys měl být Mikita šťastný, ne? Jestli se nepletu. Navíc tím třeba i vychováš novou generaci českých vývářů, které tím inspiruješ a ukážeš jim cestu. To si myslím, to jsi na mě moc hodnej, Hendo, ale myslím si, že maximálně, co může tento novej jako obsah do budoucna udělat, že budu se hrát jako z Unity, je, že odradím spousty možných budoucích vývojářů. Jo. I tak. OK. Jo, a chci ještě squat, protože mám ještě 6 pušek, takže to uděláme takhle. Teď si dáme o 1 míň, teda o 4 míň. Uděláme novej squat. Když tak můžeme pojmenovat, jestli tady jsou modi teoreticky a jestli ne, tak to nevadí. Ale máme 2 squaty teda. Ale je zvláštní, že někdy chodí a někdy nechodí. Jo, dobrý, si vždycky tak seknu. OK, dobrý. No, uvidíme. To je škoda, že to teprve pro alfa. Tenhle typ her mě baví a nemám teď co hrát, tak by si to zahrála. No jo, no. Hele, ono je dobře, že to ještě není v hratelný podobě, jo. Jako ještě je tam hodně velká cesta. Ale říkám, kdyby mě to nebavilo, tak už určitě nehraju třetí run, jako jo. Už to je na wishlistu. Nice. Tak, teď já musím dělat chyby z minula. To znamená, furt musím točit tady ty skvody, aby nám zkusili najít co nejvíc bordelů tady všude. A začneme asi rovnou aj stavět některé věci. Tak jo, máme tady stravenky. Máte 8 volných men. Je to třetí run, přesně tak. Já počkám, až budou všechny hotoví. A potom se píšu. Za 5000 stravenek se můžete stát součástí skvodu. Jednoho nebo druhýho. Jo? A nemusíte se bát. Tohoto skvodu součástí není metla. Takže jste v pohodě. Ani Agrelus. Ani já. Dělají to vůbec něco? Vypadá to, že jo. Takovej shots fired. Kdykoliv. Neumím si to odpustit. Tak, už to vypadá, že jich je docela dost, takže jdeme na to. První teda squad je zhotoven z Kýblahovnen. Bojte. Fuck. What? Jsem debil? Nevím, to je jedno. Krištof Šangalar hustý. A holy shit. Vítám vás do skvodu. Vítám vás v post-upu. Doufám, že to zmáknete. Další je Markis. A Mr. Reader a Prochor a chybí ještě jeden. Ještě jedno volné místo. Na Prealfu to vypadá už hodně dobře, taky si myslím. No, tak já si napíšu sebe. Prochor a Laca. Tohle to nikdy neumře, teď to půjdem. Tak. To
Funguje zvuk? Mám pocit, že jsem někde omylem zvypnul. Dobrý. Funguje. Jo, oni mají teď jídlo, takže nám ho vracej. Skvělý, skvělý, skvělý. Máme spousty papání. Bomba. Tak. Jasně, Scavengeovat budeme úplně jak blázni. I will speak on behalf of the other citizens. Let us go and adapt the buildings to suitable shelter. So we won't spend all night underground. No, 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 no. Dobře, tak jo. To jsem zapomněl. Ten dubbing je hrozný. Ten dubbing je hrozný. Tak, tady dáme teda budovy. Přemýšlím, jak to uděláme. Tady. Uvidíme. Tak, 3 smrti za den, 15k, krásně utraceno, to jo, Kibleoven, to jo. Tak, a tím pádem tady z toho uděláme shelter. Jo, uděláme z toho shelter. Hop. A jsem nějaký lidi na to, super, a... Dobrý. No mám málo lidí, no, ale s tím se musí trošku počítat. Shelter můžeme udělat i tady, si myslím, a uvidíme, jak to půjde. Dobrý. Jo, by mohli být zajímavý co-op v té hře, to je vlastně jako jo, no, nevím, jak bych si to představoval, člověče, se ti přiznám, Jinxy. Možná jako, že bych měl já svoji bázi a pak ten typek svoji bázi, jako a doplňovali bychom se, případně ty panda. Ty panda je hodně genderově nekorektní, když nad tím tak přemýšlím, pardon za to. I dobrý. Tak jsme tady zaměstnali. Co bych určitě chtěl, aby tady byly vidět čísla. Stejně, no úplně jedna ku jedný bych prostě jako opajcnul Frostpunk, ale prostě jako by vidět tady 11/16, abych se v tom orientoval, to by bylo fakt parádní, no. Nebo by se vraždil, až se vybustíte dost, to je docela cool. Máš dost nápadu, jak tu hru udělat vylepšit? No to teď tady dohromady brainstormujem, hele. Takže klidně můžeš říct, samozřejmě, pokud nechci za to dostat zaplaceno. Tak jo, super druper, tady se dělá barák, tady se maká, tady uděláme věž, tu dáme sem nově, protože minule to bylo blbě, a jednu dáme sem zatím, uvidíme jak to dopadne, každopádně tady se dodělá asi ten barák. Tak, vidíme. To, že se tam dělá Kapitáni už jsme taky říkali, že tak chceme, to bychom taky chtěli. Já jsem nic neřekl, samozřejmě. Vůbec nic jsem neřekl, čete. Tak. Jo, dobrý náboje máme. No nic, dost bylo prokrastinace. Jdu zpět vykonávat činnost pro získávání platidla v místní měně. Rýdře, měj se hezky. Děkuji, že jste tady byl. Měj se hezky, Ultradiusy. OK, ozvu se moc rád. Přesně, jenom sranda projekt, jenom prostě blbůstka. To bych chtěl někdy udělat. Ale říkám, vidím to tak jako příští rok. No, začátek nějak tak jako. Let's investigate. Chief, if we want to build any... Okay, let's gather some wood. Okay. Tady nemají co dělat, takže pojďte rovnou sem. Reporting. Z toho se obkroužku, z toho naklikávání, ale okay.
Jako pokud byste něco plánovali, tak mi dej vědět, rád se přidám. To jsem ani nečekal, že už mám také dva rekruty. Vysvětlí mi někdo dvěma větami, o čem ta hra je a jak funguje, abych věděl, co v tom squadu vlastně dělám. Jasně, levituješ, to je důležitý, holšité. A snažíš se najít suroviny v barácích, přežít a odrazit zombíky. Tím, jak je to prealfa, tak tady potom ještě bude výzkum, to tady vidět nahoře, a ještě tady budou jako zákony, které budeme moct vydávat po vzoru Frostpunku. Zároveň taky bude různý počasí, který nám bude asi měnit jako přístup k tomu, co budeme dělat. No a my se snažíme dostat nějaké součástky, tady vpravo nahoře máš suroviny, důležitý, a snažíme se přežít ze začátku jenom, takže decid. Jasně, to už máme, nový squad už máme dávno. V pohodě. Zombie Frostpunk? Přesně tak. Zombie Frostpunk je přesně ta definice asi, si myslím já. Tak to na mě působí, upřímně. Dobré. Tady nám chybí zase ty lidi, nemám všude daný, jsem pěkný vocas. Tohle potřebujeme vyrobit a tohle potřebujeme vyrobit, perfektní. A tady klidně můžeme. Začíná se tady vyrábět, což je fajné. Dobré. Já bych se k tomu sranda projektu taky rád přidal. Hele, tak já možná založím na to asi roomku na Discordu, co nečekal takovejhle jako... Jde tam budovat plot nebo zeď? Jo. Jde. Plánuju to, jenom jako, nemám do začátku dostatek... Bohužel dostatek dřeva, víš, takže to mám až vlastně jako na to-do listu až někde jako trošku dál. Což je trochu problém, no, uznávám, ale... Vidíme. Tak, potřebujeme další lidi a pojďte. Paráda, máme najednou víc lidí. Ty survivoři taky by bylo asi super, kdyby se museli doprovodit. Ne, že se tam jako objeví z ničeho nic, to by mi přišlo jako víc fajné. A co potřebujeme udělat je tohle, a to by bylo asi super, kdyby se to nemuselo ničit, ale vlastně by se to dalo rozšířit. Jakože takhle to mám a já bych udělal, jenomže bych to rozšířil, takhle to musím dělat od znova. Prostě, že takhle tady vezmeme tohleto dřevo. A tady to takhle vykosíme. Paráda. No a už hned mají lidi co dělat. Paráda. Tak jo. Zatím nevím, jestli se ičku dá vylepšovat čeče. Už teda nadále jenom to je jednorázovka. Zatím jednorázovka, Krištofe, určitě. Počkáme si pak možná na alfu, možná až na betu. A když budu mít na to čas a bude se to vejít jako, a vyjde se to do programu, tak bych do toho šel znova. Carry on. We need those resources. Tak, ty to tady trošku riskujeme. Ale potřebujeme to nějak dát. Clear. Going there. Jasně. Port spotted. Už dokonce by the way vím, co znamená tady to červený. Jsem to pochopil. Ono je to, kolik tam těch zombíků je, čím víc červený to je, tak je fakt super, to je docela dobrá věc, se mi líbí, že jako na první dobrou poznáte, jak moc vlastně jako ta banda těch zombíků je silná, respektive jaký je veliký, jako je velký jejich počet. Nemusíte se řídit podle toho, kolik je tam paňáčků, protože oni můžou občas se překrývat, že jo, a podobně, takže je to takové jako na první dobrou, což je fajn. Clear. Ready for action. Roger. Waiting orders. Tak, takhle. On my way. Clear. Operator. We're on the move. Receiving. Dobrý. Tam jsou taky nějaký, naštěstí jich moc není. Roger. Ready for building clear. Infected incoming. On my way. Já co prostě vyrát na první dobro, jak je v prdeli, jo. Souhlasím. Je to tak, sam, je to tak.
Ty jsi to myslel jako srandu, ale já ne. Tak teď třeba vím, že se jich nemusím bát, že je snad postřílim. Doufám. Jo, dobrý, zvládli jsme to. Perfektní. Okay. Už je zase. Chybí mi tady hudba. Já mám pocit, že se vystřelila cestou možná. Nebo se mi někde. Jo. To je docela vtipný, koukejte. To je dobrý bug. Už je to správně. Co jsi říkal? Nebyli dlouho, fakt to funguje, nebyli dlouho v bázi a proto jsou na tom hůř. To je cool. To mi líbí. Tak, mám tady další lidi. Tohle se dodělává, což je fajné. 6 dřeva. Jasně, už děláme dřevěný. Já máme jenom 3 pistole, takže tam to bude možná málo, ne? Tak, OK. A potřebujeme mít dřevo? Jo, potřebujeme mít, určitě víc dřevo potřebujeme. Tak jo. Vidíme. Mně třeba přijde trošku zvláštní to, že ty lidi vlastně teď vylezli z nějakého krytu uprostřed sídliště a ty skvody mají hlášku, kdyby byli vojáci z povolání. Že kdyby to říkali víc casual, znělo by to uvěřit, to je velká pravda. True. Děkuju, to je dobrá poznámka. To je právě to, že mě tam chybí jako charakter. Nějaký charakter těch lidí prostě mi chybí, no. Ale chápu, že to jsou normálně podle mě jenom zvukový asety někde fríčkový a oni pak teprve budou dodělávat. To už je taková ta poslední věc, kterou tam, to tam podle mě prdneš, jo. Snad. Ne, ale jako by nemá to pak koulec. Vysvětlit by se to určitě dalo. To jo, ale je to plochý. Díky tomu, trošku. Tak, dobrý. No, vlastně mě to baví, musím říct. Myslíte mě, co je ten sranda, pro který tu zazněl, pokud už jste mi odpovídali, tak se omlouvám. Nic se neděje, holši, to je jasnačka, hele, to je jenom takový jako, jak to říct česky, no, prostě jenom takový jako nápad, prostě takový kec, který jsem tady zatím řekl. V mé hlavě se honí takový jako nápad a to je, že teď tady hrajeme, že jo, Pralfu, já říkám, co by, a nerozumím tomu, nejsem jakoby vývojář, nerozumím hrám, ale že mě to vlastně jako docela baví a že když jsem si zkoušel věci v Unity, jenom maličko, fakt jako asi jenom 2 dny jsem to zkoušel i jako s dcerkou, až mě napadlo, že jeden ze zajímavých projektů třeba na příští rok tady na korporaci by mohl být, že by byl jako jeden den, kdyby jsme si společně brainstormem vymysleli prostě nějakou fakt stupidní hru. Ne nějak extrémně, jako nebude tam vůbec žádná ambice, že se to jako uživí, nebo že se to někdo vůbec jako koupí, nebo že se to někdo někde stáhne. To ani náhodou. Ale aby jsme se naučili s tím jako Unity, protože mě to zajímá. Nechci se tím živit, ale vlastně mě to zajímá, že bych s tím chtěl umět nějaké základní věci. A vlastně každý týden by byl potom takovej, jenom jako, že bychom dál pokračovali v té fázi jako v uvozovkách vývoje té legrácké. Mě by to vlastně docela dost bavilo. Tak jsem se tady ptal chatu, co se o tom myslí. Tak mi řekni, až to budeš ti dělat, proč? Ježíš, to zní strašně super, tak to se mnou počítej. Můžu se poptat s kolegů z herní industry. To by bylo cool, no. Kdyby se třeba vždycky, to by bylo skvělý, kdyby se třeba jednou za měsíc, Shanky, já se taky můžu zeptat někoho, já znám třeba toho, jak jsme ten týpek, co dělal machinárium, tady ty věci. Ale jakože by jednou za měsíc, nebo jednou za 2 měsíce, nebo za 4 roku, by sem vždycky přišel nějaký profík a úplně by nám to rozprcal, úplně jakože je to debilní, a my bychom se na tom učili chyby a vlastně bychom jim děkovali. To by mi přišlo hodně cool. Já si, že by to byl dobrý obsah na YouTube, by the way.
tak to takhle mám, takhle si s tím tak jako moje hlavička hraje, tak s tím nápadem, no. Tak, to bychom měli. Tady máme dva, tady máme taky dva, to znamená, nějaká obrana tady je. Dostatek lidí tady taky máme. Ty farmy jsem udělal blbě, takže já nevím, kam to mám dát. Já prostě, když to dám sem, to jsem to je blbý, no. Přemýšlím, kam dát ty farmy, no. Obsačka hra, streamer vyhýbejte se kontrolám finančáku a obsílkám. To je docela dobrý, Kýblehoven, to je docela dobrý nápad. Jako. Jako nějaký takovýhle joke, přesně, úplně jako blbost, ale aspoň by třeba by to bylo vtipný. Aby to jenom zaujalo lidi na, jako na streamu, to je jako všechno. Tak mi to přijde jako super, mi přijde fakt super. Tady je super, že každá ta budova, koukám, 71, 66, 77, má dokonce i jakoby svoji vlastní kapacitu, takže vlastně i podle velikosti té budovy já se můžu rozhodovat, co z té budovy vlastně udělám. Což mi přijde jako fakt dobrý. I problém je, že jsem nešli moc úplně nadspat ty políčka, ale tak jako, ale zkusíme to, jo. Tady furt dělám blbě tohle. I... What? Takhle, jo. A chceme z toho udělat cookhouse. Dobré. Tak. Jdeme. Let's go. Nic volej kolegové, takže přerušuji oběd a jdu dělat tu oškovou věc. Jasnačka, Digital Banana, čau čau, vítám tě tady. Když jsi tady nějakou dobu, ne, jestli se nepletu. Tak, dobrý. Dobrý, jsem zatím spokojený. Mohli byste to v tom soupeřit, když až to bude hratelné, jestli to bude vůbec někdy hratelné. Krištofe, nebyl bych taky optimistický, jo, on to jako... Je dost možný, že, nám, že to prostě bude úplná sračka. Je to vlastně skoro pravděpodobný, bych řekl. No a půjdeme do HQ za chvíličku do báze a serem na to. Takhle. Tady jsou dvě hordy, OK. A máme transakci. Teda transakci máme. Jasně. Okay. Get ready to defend the zone. Going there. Ještě poslední baráček a vy už půjdete zpátky. Rychle, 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 rychle. To nedáte. A zdrhejte, zdrhejte. Ty, to je docela velká horda. OK. Je to dají taky kluci. Pojďte, pojďte. Tak, mě by zajímalo, jestli můžu do těch dalších baráků. Já si myslím, že taky asi jo. Uvidíme. Myslím si, že tohle by mohlo helpnout. A nefungují zvuky? Ale já jsem je přitom zapínal. Jo, to je fakt rozbitý tohle, no. Dobrý. Dobrý, už dostávaj. Budova teda dostává taky trochu, ale to nevadí. Tak jo. OK. Už to chápu docela. Asi nejdražší zatím tady komodita vypadá, že jsou ty pistolky. A když budu mít další squad, tak on je to pak docela dost potom silný. Uvidíme. Uvidíme, co to dělá. Takhle se mi to líbí, takhle je to správně. OK. Co tady vy? Potulničci. Kolik máme dřeva? 9, bych pak mohl. Perfekt. Tenhle barák není ještě hotovej, 15 dřeva potřebuje a 6 železa, což máme, takže jenom to dřevo potřebujeme pušnout, jasně. OK. Dobrý, to vypadá docela dobře. Myslím si,
myslím, že by mohlo jít. A tohle už vypadá na ráno, takže jdeme scavengeovat. A asi je fakt lepší, když jdou dohromady. Já mám pocit, že je mnohem lepší, když... Tak, co pak mi to říká? Jasně, tohle to vyjde jako by rychle. No, potřebujeme... A tady to potřebujeme prozkoumat. Tím zjistíme, jak se dělá věž. Mám pocit, že se mi zase vypnulo. Vůbec nechápu, jak se to dělá. Jakože se to nějak teďkon, to je docela dobrý bug, ale... Ok, fuck it. Něčím to vypínám prostě asi.